It's all about humanity. About humanity.
Ale čo robíš? Jako vole, já nevím, ty si to vole vynutíš. Co to je, vole, no, tak jako, co jsem měl dělat, vole, měl jsem se nechat nabourat? Teď tenhle tě tady začne vytlačovat, tady najíždějí motorky, vole. Hoši, ale jako, co děláte? Je vám pruh úzký, nebo co? Já nevím, vole, co to tady je, vole, za sebránku? Pak se nedává ani blinka, vole. Proč na mě letíš? Bohu no! To je blbá, vole! Ty vole, to je...